Kapitola 9, strana 3, cvičení 2. přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1 a napiš. Takže já mám ve cvičení číslo 1 zjišťovat zase nějaké údaje. Tak, za chvíli. Co mám zjišťovat? Pepa nese a já nevím kolik. Zlatých a kolik stříbrných medailí. Tak, jdeme na to. Pepa. Pepa, Pepa, ten je Jula, Jana, Ilona, Ota. Pepa nese čtyři zlaté a pět stříbrných. Zapíši. Čtyři zlaté, pět stříbrných medailí. Podívám se do druhého sloupečku. Jana nese, a tady mě zajímá pouze zlatá medaile. Hledám Janu. Jula Jana. A zajímá mě pouze zlatá medaile. Takže pouze jednu zlatou medaili. Čili dopisuji. Jana nese jednu zlatou medaili. Ještě zkusíme jeden řádek. Olina nese. Zajímají mě jak zlaté, tak stříbrné. Olina Jula, Jana, Ilona, Ota, Pepa, Olina. Tady je také O na začátku, ale tady je Olina. Pět zlatých, čtyři stříbrné. Pět zlatých, čtyři stříbrné. A ještě jedno. Milena nese, ale pozor, zajímají mě jenom stříbrné medaile, takže Milena, tak, jedu, hledám, hledám. Tady Milena nese, a co mě to zajímalo? Jo, jenom stříbrné. Já jsem zapomněl. Milena nese jednu stříbrnou medaili. Poslední řádek sami, že to zvládnete.